snížek první. Víte už je. No, snad to vydrží chvilku. No, náš dár. Řekni, my máme sníh, viď? My máme snížek. To je normálně nádhera tohle. To si myslím, že jsme asi nikdo nečekal, nebo já aspoň teda nekoukám moc na předpověď. Ale my máme sníh a sníží, tak jako trošičku, ale přece jenom. Nebudem se válet. Jo. Ty už se nám v tom nedvyválí, protože... Proč ne, že jo? A... Ty už i co je? No nic, mi jdem. Je docela zima, takže... To je fakt prdělo. Tak mi jdem. Tak, už jsem pro dnešek doma a... Jdu se akorát tak jako tematicky pustit do dnešní večeře a bude to tentokrát dýňová polívka, protože tu mám poslední dýně od babičky, tak jsem si řekla, že když nám tak jako napadl dneska ten první sníh, tak by to chtělo něco pořádného na zahřátí a to ta dýňovka je. Takže se jdu do ní pustit a uvidíme. Dneska jsem měla ještě schůzku s finančním poradcem, takže jsem domů přijela už později, zase až od 6:45, protože jsem ještě stále v šílený koloně dneska. Takže vlastně se vám ozývám skoro po celý asi 12 hodinách skoro až. A uvidíme, co se dneska ještě bude dít. Ale teď se dovrhnu na tu polivku, protože už mám šílený hlad. Tak a teda mezi tím, co se mi dělá ta dýně v troubě zatím, tak mi přišel balíček jeden, co jsem si objednávala teda pro sebe na Black Friday. A je to ten Teddy Coat, a teda v černé barvě, tak ho teď s váma otevřu a jsem zvědavá, jak bude na mě vypadat, protože ono zase ty kupy někdy na tom internetu jsou takový jako zvláštní, tak uvidíme. Jdem na to. Teď je tady špatný světlo a vám to asi ukážu líp ráno, no, ale... Takže ráno, protože teď vidíte úplně kulový. Ale ten materiál je hrozně příjemný teda. Já ani si v tom nepřipadám tak obrovská, někdy jo, ale... Ono to prostě ten kabát tak dělá, no. No. Tak vám to znova ukážu ráno. Tak to se moc nepovedlo tady tohle. No nic. Tak já jdu zkontrolovat tu troubu. Už mám fakt šílený hlad. A mám toho dneska už teda pěkně plný kecky, takže... Tak a já už mám hotový i věnec na dveře. A mám ho zase jakoby v takovým podobném tónu, takže tady mám zase ty sobíky a mám tady tentokrát ještě ořechy a ty křížely s tou hvězdičkou, to se mi hrozně líbí. Tady taková, jo, je to vidět krásně. A ještě tady mám takový křídílka dřevěný a zase ty hvězdičky. A z minulého roku mi ještě zbyly tady ty šišky. A doprostřed jsem si dala tady takhle stromeček a přitavila jsem to tou pistolí. Hrozně se mi totiž líbí, jak jakoby, že to vypadá to, že to visí a mám tady na to takovou jutovou stuhu. Vlastně to jsem používala i na ten podzimní věnec a teď si to budu konečně pověsit na ty dveře. A tady ty sáně jsou naprosto úžasný. Úplně to dělá takový ten jako dojem, že... Je tam někdo táhne trošku na tom věnci, tak vám to pak když tak ukážu líp, až ho pověsím. Tak a takhle nám to krásně visí.
máš dárek. Už dneska dojet té uši. Už máš dneska po jídle. Jasně, poslední granula, viď? Takže jsem vám chtěla ukázat tu vestičku ze včerejška, toho té uši, tak vám jdu teď rychle tak jako ukázat. Ty nesmíš prostě chybět nikde, viď, té uši. Co? Tak. Hele, máme takovou tmavě zelenou kaki. Tady vlastně ta značka a je to Brand for French. Tady mají takhle to jejich logo, je to vidět. A ty jo, to je už v klidu. Hele, hele, hele. Dotrhá. To jo. Vlastně tady máte takhle ten cuflík na to vodítko, ale my mu stejně dáváme klasický obojek. Černý a vrní se to má ten flauš, takže je to fakt teploučký pro něj. A má to tady takhle zip na břicho. Takže vlastně, to jo. Už toho nech, to je už toho, dneska je toho nějak moc z tvojí strany, to jo, klid. A vlastně takhle se to zapíná, to je ten spodek, takhle to vlastně vidíte ze zhora a můžete to tady ještě někdy, jo, tady můžete ještě na boku, jestli se mi to zaostří, jo, tady na boku to vlastně ještě můžete utáhnout, když to má moc volný přes tu jejich prdílku. Takže fakt jako určitě doporučuji tady tu značku a přišlo to i krásně zabalený, takže je to fakt super. Kdo máte menší pejsky, tak to určitě můžete využít, protože to zaprý to vydrží dlouho. Ne. A je to fakt super a hlavně je mi v tom teplo. A ještě tady mají takhle límec. To já to jdu uklidit, protože tady tenhle malý prdola na to bude furt dohrážet, viď? Má hroznou potřebu to vždycky kousat, když mu to sundáváme. Protože si to nechci pořádu ani oblíct, viď? Tak to bylo pro dnešek všechno a vidíme se zase zítra.